pan Vladimír Záliš, hudebník, trumpetista a sichrovák. Ty ses narodil v Úpici? Já jsem se v Úpici nenarodil, já jsem se narodil ve Šluknově, ve Šluknovském výběžku v roce 1947. Ale rodiče jsou Úpičáci? Rodiče jsou Úpičáci, pocházejí oba z Úpice, ale v rámci dosídlení pohraničí po 45. roce odešli do Šluknova, kde jsem se narodil já, brácha Petr v roce 1949 a potom sestra Věra v roce 1951. A přestěhovali jste se teda do Úpice? A ve 53. roce jsme se přestěhovali do Úpice a tady jsem začal chodit do školy a začali jsme bydlet na Sichrově samozřejmě. A do školy chodil kam? No, nejdřív jsme chodili do Chudobince na Sichrově a od 5. třídy jsme začali chodit na Lána, kde byl mojím třídním učitelem nejdřív pan Hermoch a posléze paní Mílová, dneska Honzerová. A dál to bylo se vzděláním jak? Dál potom jsem se vyučil v Jutě strojním zámečníkem, kde jsme chodili na praxi do Juty a školu jsme měli v Tonavě. Jak to bylo za našich let, tak jsme šli na vojnu, je to tak? Ano, já protože jsem po vyučení v Jutě měl 1050 korun, tak jsem zjistil, že lepší bude, když půjdu na vojnu, byla možnost jít o rok dřív, tak jsem v roce 65 nastoupil na vojnu, na vojenskou službu do Litoměřic. Říkali jsme, že seš rodilý sichrovák, řekněme. Jaké záliby jsi měl? Většinou to byli sportovci. No, tady byli většinou sportovci, za mě fotbal odkopal můj brácha Peťa. Aha. Já jsem trošku sportoval na lánské škole, jsme hráli basketbal, ale potom mě to čím dál víc stáhlo k muzice, takže jsme jenom potom už tady bojovali s těma sichrovskýma partama proti Číně a proti Berlínu. A kde se vzal tvůj zájem k muzice? No, to bylo celkem logický, protože můj táta byl muzikant výborný. Hrál na harmoniku a v dechovce hrál na lesní roh. Takže mě se snažil přitáhnout taky, tak jsem začal cvičit doma na lesní roh. Ovšem mě to teda moc nebavilo, mě to připadalo takový moc dechovácký. Tak jsem toužil trochu po trumpetě a na lánské škole byl kdysi orchestr pana Voltra a po nich tam zbyly hudební nástroje. Jednou jsem zůstal po škole a paní učitelka mě tu trumpetu půjčila, měl jsem ji doma asi půl roku, hrál jsem na trumpetu, to mě táta dál učil, protože to je podobný. Po půl roce jsem ji vrátil zpátky do školy a na Vánoce jsem dostal svoji první trumpetu. A od té doby jsem hrál na trumpetu. Takže velká láska trumpeta. A jak to bylo s láskami dívčími? No tak samozřejmě, jako každý, tak některý byli. Samozřejmě jsme chodili na Grétu a na čaje. Až jsem poznal Jarmilu, teda vlastní manželku, že? S kterou jsem začnul chodit, tak já nevím, v roce 1964. Vy jste se poznali na Grétě? No, my jsme se nejdřív poznali na Špince a potom jsme na tu Krétu samozřejmě začali všichni chodit. No a po té vojně, když jsem skončil v roce 67, to bylo v létě, tak 23. prosince, den před Vánocema, jsme se s Jarmilou vzali. Takže to byla rychlovka? To byla rychlovka. Jako a jak děti? Bylo tenkrát obvyklý. Dobře, a jak děti? Děti samozřejmě máme dceru Šárku, ta se narodila v tom roce 1968. A pak mám syna Vladimíra, který se narodil v roce 1973. Takže to jsou taky hudebníci? No, oba hrajou samozřejmě. A ty jsi hudebně pokračoval jak dál? No, já jsem potom samozřejmě po vojně jsem začal hrát s velkým akordem, s velkým tanečním orchestrem. Já vím, ale hudební vzdělání jsi dodělával ještě nějaké. Hudební vzdělání jsem si dodělával až asi v roce 73, když do Úpice přijal Franta Steinar, kapelník, který v Hradci měl kvůli politice určitý problémy. A tady pan Jarý končil, tak Franta Steinar jsem přijel a byl to úžasný dirigent, hrozně ho mám rád.
8 roků byl členem symfonického orchestru FOK v Praze a 20 let dělal dirigenta ze TVU Hradec Králové. Měli jsme štěstí tady v Úpici, že ho sem sehnali a několik dlouhých let tady František působil a u něj a zároveň působil jako učitel v hudební škole. A u něj jsem si já dodělal druhý cyklus Lidové školy umění. V jakých kapelách si hrál? No, tak nejdřív to byl ten akord. Z akordu potom vzniknul fonetik. S fonetikem jsme hráli já zhruba 10 let. Potom jsem nastoupil do koletové hornické hudby, kde jsem hrál zhruba 15 let. Bylo to pro mě takový muzikantský nejlepší léta, kromě fonetiku, to bych tak hodnotil rovnoceně. Z té doby vzpomínám úžasně na úžasného kapelníka pana Tlučhoře Zdeňka. Jo a samozřejmě ještě v té kapele hráli úžasní muzikanti jako Pepa Nováček, Olda Dědek, Péťa Vlčků a mnoho dalších. Tam se hrála symfonická hudba, jezdili jsme do světa, jezdili jsme Švédsko, Norsko, Dánsko, Francie. U této fotky bych se rád zastavil. Je to městská hudba Úpice, se kterou jsem prožil mnoho krásných koncertů pod vedením Zdeňka Mejglicha. A abych ještě neopomněl, hrál jsem taky v malý partě, říkali jsme si Fokus. Nejdřív to byla vyloženě swingovka, to byli kluci fandové do swingu, Linhard Janáček, potom jsem asi rok hrál s Láďou Obstovým a teď posledních 10 let jsem hrál s Péťou Vasčukem. Ale kromě toho ještě jsem hrál s festivalovým big bandem Miloše Srný. Minimálně 5 let jsem ještě jezdil hrát se studiovým orchestrem Honzy Háze. Takže to je velká hudební rodina. A jak je to s vaší rodinou? Dáš na rady své manželky? Určitě. Samozřejmě. A radí ti dobře? Radí většinou, jo. Zatím jsme spolu 52 let, tak zřejmě je to dobrý. Takže oslavili jste zlatou svatbu? Zlatou svatbu, už to je 2 roky. Jak je to s volným časem? No, teď máme volného času 3 habaděje. No jo, dobře, ale co děláte? Co děláte? No tak máme zahradu velkou. Mm-hmm. Tam strávíme mnoho času v létě. No a odtamtud slezem ze zahrady, sedneme na kolo a jedeme. Jedeme do Nového Města a do Kuksu. Do roku, do 65 let svého věku jsme jezdili bez elektriky, no ale potom už síly docházely trošku, tak jsme si na to nechali namontovat motory a jezdíme s těma motorema. Takže s rodinou si občas zaspíváte nebo zatroubíte, nebo jak to je s tou trumpetou? Samozřejmě, vždycky jsem hrál v Bukách pro děti koledy a když přijedou děti sem, tak mám na spoustu nahrávek, jak tady všichni hrají na kytaru a zpívají. Trávím tady krásný sváteční dny. A v současné době hraješ v nějaké kapele? Nebo? Nehraju, už jsem skončil úplně. Už si hraju jen tak pro radost, tak dvakrát, třikrát si na tuhle tu stříkačku ještě zahraju. A spíš už hraju jenom tak na kytaru s kamarádama. A proč jsi se rozhodnul ukončit vlastně to troubení? No samozřejmě, byly to zdravotní důvody. S koletovou hornickou hudbou jsem skončil, protože jsem měl operaci na páteř těžkou a byl jsem v invalidním důchodu, tak tam jsem skončil z těchto důvodů a teď už mám problémy s chlopní srdeční, chtěli mě dělat operaci, zatím není nutná, ale prostě ta trumpeta už na to srdíčko je zátěž, takže jsem se rozhodl už ve 70 téměř 3 letech skončit. Přeji. Hlavně hodně zdraví. Sem tam si zafoukej teda na tu trubku, ať drží rodina, parta a prostě ať ten život ještě pokračuje hodně dlouho. Děkuji pěkně. Pro televizi S Jaroslav Jeboksek. Je, teď mě napadlo, jsou ty Vánoce, ty bys nám něco nefouknul. No samozřejmě, zkusím to. Něco vánočního.